Takže zdravím vás všechny, já jsem David a vítám vás do dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu Brno-Líšeň, máme tady linku 75, pojedeme z Obřan sídliště do vozovny Slatina. Je to teda ta zkrácená verze, bohužel celá linka tady není. A pojedeme dneska s autobusem Iveco Crossway ve verzi 14,5 metru. Takže úplná parádička, právě tady stojím v Obřanech na sídlišti a trošku provětrávám ten autobus. Máme 7.46 ráno, takže pojedeme takový ranní spoj v sobotu. Já vím, že v sobotu by to asi nejelo, takový dlouhý autobus, ale to vůbec nevadí, projedeme se, už jsme ho dlouho neprojížděli, tady toho dlouhána. Tak jo, takže můžeme jít na jízdu. Tak jo, takže my máme teda za minutku a půl odjezd, nebo za minutku už vlastně, takže si tady zprovozníme autobus. Tak, parádička, já si ještě takhle prošlápnu jenom pedály zase klasicky. Můžu si zavřít dveře. Tak, odbrzdíme a zařadíme. Tak. Máme to krásně zprovozněný. A můžeme se teda pomalu vydat na linku. Je to nějaká 23 minutová jízda. Teď nevím, jestli nástupní zastávku mám tady, ale asi jo. Ještě se podívám takhle hezky do mapky. Tak, nástup směr Bílovice, jasně. Obřany sídliště, ale počkat, ne, tak to je nástup směr Bílovice, my nejedem do Bílovic. Takže ne, my máme nástupní zastávku až na druhé straně. Já přesně nevím, jak to tady funguje, ale teď už vím, že to funguje jinak, než jsem si myslel. Jinak, tady ta budova napravo, nějaká technická budova, nebo nevím, co to vůbec je, tak ta tady doopravdy existuje. Vypadá přesně tak, jak vypadá ve hře. A tady naproti, ty baráky, tak v jednom z těch baráků já chodím k zubařovi, takže, nebo paní zubařce. Takže Bílovice, teda Bílovice. Takže Obřany jakoby znám. Myslím si, že jsem to říkal už i v minulém videu z těch Obřan. Že prostě tady chodím k zubařce. Akorát tu 75 jsem tady jel asi jenom jednou. Já normálně k zubařovi jezdím autem. Tak budeme dneska takhle otevírat všechny dveře. Protože samozřejmě nástup všema dveřma tady nefunguje, takže bohužel lidi nastupují pouze předníma. Já si tady ještě zapnu tu kasu. Sice prodávat lístky nebudem, ale chci vidět, jaký máme zpoždění. Tak zpoždění už zase klasicky máme. Tak ten blinker je trošku hlasitější. Ale je pravda, že já to mám asi celý docela dost nahlas, takže já z toho se opět stlumím. Tak, parádička. Tyjo, tady přes ty záplaty jezdit, to je fakt něco. Ale snad to naši cestující nějakým způsobem přežijou. Tak, příští zastávka je Bílovická. Tohle je taková pohodová trasa. Aha, já jsem je neměl otevřený, dobře. Ale teďka to asi pro reální řidiče na téhle lince musí být trošku bolest, protože samozřejmě tam ta ulic jo, nějak blbě to řadí. Teďka, jestli si všímáte, jak to prostě zrychluje naplno, moc nechápu, co tomu je. Takže já zkusím zastavit a zkusím to nějak vyřešit, protože absolutně nevím, co tomu je. Tak, nevím, co to bylo, ale chtělo to pouze zastavit.
vyřadit na neutrál a se zařadit a teď už to řadí krásně. Předtím to vlastně drželo jedničku, jak kdyby to byla taková ta bezestupňová převodovka. Nevím. Tak. Otevřely se ty zadní dveře, nebo ne? Jo, otevřeli, ale že teďka nefungovala ta kamera. No, takže prostě na téhle trase teďka je furt takový zdržení kvůli těm kolonám u staré osady. A je to jako fakt nepříjemný, teda když tam člověk jede tím autem. Jo, já jezdím fakt tím autem a musím říct, že to je úplná katastrofa vždycky, tyjo. Katastrofa přímo. Protože vy tam fakt jako stojíte u té staré osady, to je prostě strašný a popojíždí to pomaličku. Už aby ten velký městský okruh byl hotový, jo, ale bohužel to ještě bude nějaký ten pátek trvat. Tak, máme zastávku i tady, nebo ne? Čtvery hory, jo, jo, máme, ale je na znamení, takže můžeme to projet. Jako až se ten velký městský okruh dodělá, tak to bude zajímavý. Tady už vlastně ve hře máme tak jakoby náznak, jak to bude vypadat. A nevypadá to vůbec špatně. Nevím, jestli to vzniklo tam ten nadjezd, nebo ta část toho velkého městského okruhu. Tak nevím, jestli to vzniklo podle nějakých reálných jako plánů stavebních, ale vypadá to jako fakt dobře. Tady zastávka Obřanská, a ta bude taky na znamení, takže můžeme projet. No dneska s náma fakt nikdo, no, jako máme tam docela dost lidí, ale tady ty zastávky teď tady projíždíme jako docela dost, no. Jinak Šalinová linka 4 už je samozřejmě zase v provozu. A vlastně na Tomkově náměstí už se dá jezdit i autem, takže to je úplně paráda, jako všema směry. Takže to je samozřejmě dobrá zpráva, protože to hodně chybělo. Já jsem třeba tou čtverkou jezdil vlastně i do těch Obřan. A pak jsem šel teda docela kus jako pěšky. A tak člověk se aspoň trošku projde, když jsem šel teda k té zubařce. Takže jsem rád, že už linka 4 samozřejmě taky jezdí. A celkově už se to nějak tak finišuje na tom Tomkově náměstí. Já si myslím, že otvíračka a i vlastně na ten most na Vinohrady má být někde během tohohle roku? Nebo začátek příštího, něco takového, že už to jako není zas tak daleko. A pak samozřejmě jsou ještě další části velkého městského okruhu, které nejsou vůbec ještě jako postaveny, takže to ještě bude trvat, ale aspoň tady ten Tomkáč už by mohl být otevřený, no. Tak, doprava by teda jela ta linka 4. Tam je zastávka Maloměřický most. My jdeme takhle rovně. Tak, žádný zdržování, máme tady krásně 2 minutky zpoždění, takže můžeme furt valit. Karlova. Celkově jsem si chtěl už dlouho projet takovou pohodovou ranní brněnskou linku. A i v reálném čase teďka mám tady 7.56. Teďka ve hře je kolik, se tak dívám. Jo, tak já to mám 8.58. Je, teď nevím, jestli jsem to nepřejel.
Já jsem to asi přejel. A někdo tam zrovna stojí. No, tak tam budu muset, kámo, zacelovat. Se tady rozvášňuju nad tím, kolik je hodin. No to jsem teda fakt dobrý, tyjo. A tak naštěstí za náma nic nejede, takže tady mám možnost zacouvat k té zastávce. Ale teda maličkej fail. Tak. Dobrý. No, chtěl jsem říct, že to můžeme krásně projíždět, že máme 2 minutky zpoždění. No, tak už jsme zase toho zpoždění maličko nabrali. Klasicky. Tak, tady máme krásně. Krásně vyšla zelená. Jo, tady můžete vidět právě ten nadjezd, nebo ten most, který je součástí právě toho velkého městského okruhu. Takže, jo, jako to je paráda. To je určitě paráda a fakt se těším, až to bude otevřený, až to bude zprovozněný. Jo, to bude to fakt super. Napadlo mě udělat někdy takový vlog, takový autovlog, řekněme. Že bychom si pokecali, abych vám ukázal třeba svoje auto, který mám v reálu, a natáčel bych třeba nějakou jízdu po Brně, protože jsem našel způsob uchycení telefonu jako kamery, tak aby to bylo takový to point of view, to znamená, abyste viděli to, co vidím já, takže jo, třeba by to bylo zajímavý. Tak, stará osada, já teďka už dám asi, no, tady je už pěkná kolona. To je prostě, to je klasika, jako jo. Tady je to každý den takhle prostě a v reálu, jo. Teda ale takovou kolonu jsem tady ve hře ještě neviděl, ale asi to mám teď dobře nastavený. Já jsem teda použil to nastavení z linky 400, takže je pravda, že té dopravy tady je poněkud víc. Takže jo, jako hustý, jo. Tak, Svatopulková to není pro nás zastávka. Takže tu jenom tak projedem. No a tady se dostáváme teda ke konečné, nebo ke smyčce stará osada. Tak, teda tak divně to cuká ten autobus při tom brždění. Oh, trošku jsem najel k obrubníku. Tak, linka 75 má zastávku až tady vzadu. Trošku jsem dohnal to zpoždění, jak vidím. Asi jsme tady na staré osadě měli nějaký čas. Ale tím, že teda už mám zase, mám pořád to zpoždění, tak můžeme hned vyrazit. Tak, tady se dáme doleva. Gajdošová. Doufám, že my nebudeme mít nějakou kolonu nikde. To by bylo fakt nemilé. Tak, zleva dobrý. Zprava taky. Jinak neustále se mě ptáte všichni na ten stream deck, na tu krabičku. Já to, přijde mně, že to říkám teda, tyjo, co je, vy tady jako odbočujete takhle doprava, jo? Okej. Už jste asi úplně neměli, no, ale dobrý, no. Takže říkám to asi v každém videu.
co to je, ale tak ještě to řeknu tady, takže všichni, co vás to zajímá, tak teďka důrazně poslouchejte. Stream Deck je prostě modifikovatelná krabička, která má v sobě, kolik to je, 15 tlačítek. Ty tlačítka mají v sobě takový malý displej, takže prostě si tam můžete nahrát jakoukoliv ikonu. A není to přímo jako, že já to používám k OMSI nebo k SIMTu. Tak není to jenom k těmhle hrám, je to úplně na všechno. Vy si ty klávesy můžete naprogramovat úplně na co chcete. Ať už v nějakým třeba grafickým programu, nebo nějakým střihačským programu, na ovládání hlasitosti počítače. Jo, fakt jako na všechno. Můžete si tam dát zkratku pro... Já vám to tady takhle pustím. Jo, tady právě já ovládám třeba kamery. Jo, vypínám vám kameru. Nebo takhle dám full screen kameru. Tady třeba mám tlačítko pro otevření studia YouTube na internetu. Tady takhle tímhle ten Stream Deck třeba uspím. Tady měním světlost nebo jas toho displeje. Tady mám zkratky na Discord. Jo, tady mám právě takhle složku z RAMa. Tady takhle ovládám SIMT. To jste viděli, mám ty výhýbky, že jo, a tak dále. A tady mám takhle OMSI. Jo, tady mám potom teda to OBSko. Takže dá se to fakt, vy se mě tam vždycky ptáte, jak nastavit ten Stream Deck, co to je, prostě jo, ukázka toho. Ono to prostě nejde. Nejde říct tak jako jednotně. Ono je to fakt jako na všechno. Tam je prostě nekonečno možností. Vy si můžete třeba nastahovat i různé pluginy do toho, z oficiálních stránek. A právě to může ovládat třeba ten Discord, různý funkce na Discordu. Vy si tam můžete, podle mě, jsem viděl i plugin, že já si tam můžu na těch displejích ukázat, nechat ukázat, kolik mám odběratelů, dá se to prostě spojit s YouTube kanálem. Fakt se tam dá jako úplně všechno, takže ono nejde říct, proto já na to ani moc neodpovídám. Protože ono fakt nejde říct, co je na tom Stream Decku jako možný. No, tady musím trošku si nadjet víc teda. Stejně asi, bohužel, najedu na ten obrubál. No, ne, tak ne. Třetí natáčecí náprava trošku pomohla, takže dobrý. Jo, takže nejde to fakt říct, jo, takže se omlouvám předem, že prostě nikomu moc na to neodpovídám, ale je to tak rozsáhlý zařízení prostě, že to je jako až neskutečný. Dá se fakt, já pořád nacházím možnosti a já hlavně ten Stream Deck využívám třeba na 10% jeho potenciálu. Jo, tam potenciál tady toho Stream Decku je úplně obrovský. Vy tím můžete de facto ovládat celý počítač, jo. Ale já totiž jsem chtěl něco, já jsem přemýšlel o nějaké klasické malé klávesnici, takové té numerické, to je přídavné, že bych si ji koupil a že bych tady na ní ovládal prostě ty tlačítka ve hrách. Pak jsem si ale říkal, tyjo, tak jako jo, je pravda, že by to určitě stačilo na to OMSI a na ten SIMT a tak dále. Ale není to zase moc elegantní řešení, nevypadá to hezky na tom videu a hlavně není to nic cool pro mě jako milovníka technologií. Je to prostě obyčejná malá klávesnice. Jo. Mimochodem, tady jsem chodil do autoškoly, autoškola Obst. Jsem rád, že tam je i textura té autoškoly, to je paráda, to jsem si nikdy nevšiml. Takže to jen tak. Tady jsem si dělal Bčko. Jo, takže doufám, že jsem teda zatočil dobře, ale asi jo. Takže to je jenom asi k tomu Stream Decku prostě. Nedá se to fakt říct, já jsem přemýšlel, jak jsem říkal, o té malé numerické klávesnici, ale chtěl jsem něco prostě, co vypadá fakt dobře. Za mě tady ten Stream Deck vypadá jako mega dobře, takhle na stole, já ho mám většinou tam daleko pod monitorem a ovládám si tam nějaký věci třeba na počítači, ale samozřejmě, když natáčím, tak ho mám tady takhle vepředu, abyste ho co nejvíc viděli, abych já mohl takhle ovládat pohodně ty dveře, jak prostě na nějakým panelu v autobusu, jo. Takhle krásně. Takže chtěl bych nějaký
nějaký den si k tomu jako pořádně sednout a třeba zjistit plný potenciál, abych si tam nastavil daleko víc. Já totiž nemám jenom tady tu jednu základní obrazovku, já můžu těch obrazovek s těma tlačítkama tam mít několika přepínací mezi nima. Jo, tam jako fakt těch funkcí je jako nespočet prostě, jo. Nespočet. No, takže to by bylo k tomu streamdecku. Můžete si samozřejmě, vy si musíte koupit normální verzi, jak jsem já několikrát opakoval. Já mám F1 Manager edici. Dělal jsem na ní i unboxing, takže se již tak podívejte. Tam mimochodem vzadu vidíte krabičku bílou F1 Manager, tak to je od toho streamdecku. Byl jsem neskutečně prostě šťastný za to, že jsem to sehnal. Protože to dostalo jenom pár streamerů od značky Elgato, což je výrobce toho Stream Decku. Takže není jich moc na světě, tady v tom designu, právě v tom závodním. Takže jsem za to fakt jako strašně rád a já mám rád takový ty limitované edice, to jsem taky několikrát říkal, takže úplně super. Tak, tady Bělohorská. Pod náma jezdí šalinová linka 8. Strašně moc se mě líbí ty nejnovější, ty obousměrné šaliny v Brně. To je prostě fakt nádhera. Hodně řidičů si třeba stěžovalo na to, když jsem třeba viděl, jak se on jmenuje, Dobrovolný šalinář, to je strašně dobrý kanál. Stránská. Doporučuji si ho najít, protože má fakt jako z Brna jako nejlepší videa, co se týče šalin, hezky to komentuje, celá ta jízda má fakt kvalitní kameru a teďka bude přesedlávat na autobus, co tak vím, takže si musíme ještě užít něco ze šaliny. Každopádně on s tím, myslím, že to je 45T, doufám, že to říkám dobře, tak on s tím 45T už párkrát jel a třeba si lehce stěžoval na to, že ono se tak jako strašně pomalu rozjíždí. Ale naopak je to zase jako plynulý. Ale právě tam říkal, že ta plynulost je někdy na škodu, když člověk potřebuje fakt jako zrychlit. Potřebuje se rychle rozjet, tak mu to ten vůz neumožní, to stejný s brzděním, takže... Ale prostě pro cestujícího, což já jsem, tak jako ta šalina, musím říct, že je strašně pohodlná, je tichá, fakt mě je strašný ticho. To je prostě neskutečný, než ty rozhrkaný T3 nebo KT8, co jezdějou na lince 8, že jo. Tak teda tady tyhle nový šaliny, to je prostě masakr, jako jo. Nevím teďka aktuálně, kolik jich je v Brně. To si teď nějak nevybavuju, ale vím, že se chystají objednat další. Samozřejmě ono je to hodně o penězích, protože jsou jako fakt hodně drahý, takže... Ale jako těším se fakt teda... Jsou to nejlepší šaliny v Brně. Tak, Černovičky. No, musel jsem si trošku víc zajet k tomu obrubálu. No a teď vůbec já nevím, kde je konečná zastávka linky 75. Když jedeme do té vozovny. To se dozvíme za chviličku. Tady je vozovna takhle pro ty trolejbusy. Vozovna Slatina. Jo, tam bude ještě 700 karosy. Tak a tady, OK, vozovna Slatina výstup. No je to tak trošku nešikovně už v té křižovatce, takže já si tady tak zastavím trošku takhle dopředu. Tady teda vypustíme lidi. Tak, tady se musíme teď dostat do toho levýho pruhu. Aha, on, jo, dobrý, on je totiž, jo, tak dobrý.
OK, on je nájezd až tady vpravo, toho jsem si nějak nevšiml. Tak, pauza je, myslím si tak, že tady budeme stát tam na tom oranžovým nebo žlutým šrafováním, takže tady si teďka objedeme tu vozovnu, nebo tady to venkovní parkoviště. Tady takhle krásně zaparkujeme. Ještě se musím podívat, jaký noční linky jsou tady pak na téhle mapce. A tyjo, to jsem najel. A chtěl bych potom natočit videjko, to vám tak jako týznu dopředu, s karosou B961E brněnskou a pojedeme nějakou noční linku. My jsme jeli tu 99, mám pocit, z toho technoparku a to byl úplně super zážitek, jako ten noční spoj mě taky hodně bavil, protože člověk furt jenom jel a nikde moc nezastavoval, hezky si to Brno prostě projel, to noční Brno, takže úplně parádní. Nic, já teda vypnu motor, vypneme si takhle i zapalování, otevřeme si všechny dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohohle videa, celkově poslední dobou jsem strašně rád, jak ten můj kanál roste, takže je to úplně peckovní, blížíme se ke 2000 odběratelům, což úplně je super, fakt jsem za to strašně šťastný. Videa se vám pořád líbí, pořád je sledujete, takže díky moc za to. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.